Šubrýka a dneska do Šubrýku z Minecraftu a dneska lidi tady máme další pokračování zase samozřejmě tady z našeho diamantového tycoonu, na který jsem se osobně celkem dost těšil a nečekal jsem, že teďko spadnu. No, takže jdeme pomaličku rychle nahoru. Dneska v podstatě budeme pokračovat zase dál, protože vlastně jsme minulé trajektory si to celkem jako vyupgradili, ale jak si už můžete všimnout, už mám zase docela dost peněz, nebo dost diamantů, jako v podstatě, chápeme se. No a já si myslím, že jsem úplný dement a neumím skákat, protože už jsem po druhý spadnul dolů. Na féra lidi chci říct, že nepůjdeme dneska už vůbec dolů. Dneska dolů už nepůjdeme, protože nechci řešit tady nějaký další věci ohledně toho, že jsem se znova třeba spadnul dolů. Takže jo, dneska prostě už dolů radši nepůjdeme, jo, radši dolů už nepůjdu. Tak, nicméně máme 900 diamantů, tak si myslím, že by bylo celkem ideální, počkej, 901. Sakra, my máme maximum. No do háje, počkej, 901 jich máme, takže za 400 můžeme koupit větší storage. Takže jo, parádička, storage by se měl teda nějak, jo, upgradenul se. Dokonce tady máme teda už napsáno, že máme kapacitu 2000. Takže, počkej, ale no more upgrades. Takže mi chcete říct, že to je jako finále? My můžeme mít maximálně 2000 diamantů? No tak to je pěkně trapný teda, ne že ne. Já jsem teda trošičku očekával, že můžeme mít daleko, ale daleko víc diamantů. Ale jako dobře, no co se dá dělat, no. Je to teda verze 5 a takhle jako vypadá ten baráček jako ve finále. No, co se dá dělat. Nicméně, tím pádem jakoby dneska asi bude poslední díl z tohohle tycoonu, protože to asi za chviličku teda doděláme. Nicméně, nemáme teda speed boost za 500, který bych si teda mohl taky dát, ukáž jak budu rychlej. No, nepřijde mi, že bych byl jako nějak extra jako rychlejší, ale jo, jde teda taky finální boost a asi tak. Dobrý, máme tady budou teda další upgradey, máme tady třeba kompresor za 400, kdyby jsme taky teda mohli krásně upgradenout, počkejte, ono to vlastně nejde. Halo? Tak prý kompresor kupovat asi nebudem, protože to nefunguje, tak to je fakt zvláštní. Proč to mám tím pádem napsáno 400? Vozu, že to je nějaký buglí a bude to poměstnit 800, jako je to tady, ale schválně, mám 800 už jo. A teď mi to jde. Můžeme to vysvětlit? Já to teda trošku nechápu. OK, hele, máme teda upgrade číslo 4, no 3 už jsme koupili, upgrade číslo 4 je teda za 800 diamantů. Teď by to mělo být teda oboje, teda fialový, což je teda docela paráda, abych se přiznal. A jo, zase by to mělo teda vydělávat daleko, daleko rychleji ty diamanty, což je super. No, nicméně, možná jsem zapomněl teda na jednu věc, i když teda si stejně myslím, že dneska to videjko bude celkem dost krátký, ale tak či tak, pokud vám bude videjko líbit, že hoďte like, znáte to prostě, jo. Když byste třeba chtěli nějaký další tycoon, tak se pokusím třeba někde na netu najít nějaký další tycoon, jestli třeba někdo náhodou něco neudělá a třeba ho i zase společně nějak natočíme, takže asi tak. Hele, máme 600, takže za chviličku budeme mít dostatek peněz na to, abychom si teda koupili další upgrade, protože tady další dva upgradey jsou teda za 800. A podle toho, jak to teda vypadá, tak asi to teda budou poslední dva upgradey. Hold, bohužel, co se dá dělat, jako no. Takže hele, máme 750, tak nic, počkejte. Tak já půjdu teda pro diamanty, když bych jako nemusel, ale půjdeme tamhle nahoru pro diamanty, protože je tam velký teda to, velká skupina diamantů, chápeme se, počkej, kolik jich tady bude, jo, 850 jich máme, parádička. Takže to tam teďko zkusíme hodit, hodíme to teda do toho drillu. Jsem celkem zvědavý, jakou bude mít finální barvu, teďko měl teda fialovou, ale uvidíme, co bude teďko dál. Lidi, to by to muselo fungovat, to je jako trošičku problém, ono to jako fungovat nechce. Halo? Proč to nejde? Už to mi to lidi vysvětlit? Já mám 900 a mi to nefunguje? Proč to nejde? Bylo to fakt nastavený na nějaký jiný částky, nebo já jako nevím, jo? Počkáme si, jestli teda při 1200, jestli mi třeba jako vezmu ten upgrade. Nebo já si vezmu jako jiný slot, tím to je třeba. VTF lidi, proč to nefunguje? Tak jako, fakt jako, teď to mě, jako by mě zajímalo, jako proč to nejde. Tak zkusíme třeba ještě teda to, že teda zkusíme teda nahrabat víc jako diamantů. Právě třeba jako tady jak po těch po jednom, že jo, já vím, že tady byly nějaký ty kupky.
úplně těch diamantů, že to bychom třeba mohli vzít. Vím, že tady v baráku jsou, nazdar. Pak je tady za rohem a tady, ještě tamhle nahoře je kupka diamantů, taky vezmeme. Možná jste ji spavnuli, nespavnuli se další, to velká škoda, minule jste ji spavnuli další, že jo? To bylo velmi dobré, když jste tady předtím spavnulo. Pak by měly být někde tamhle, ano, to můžete vidět, že jich tady máme celkem hodně. Raz, dva, paráda, no a jdeme se vrátit zpátky, tak uvidíme teda, jestli to teďko už momentálně bude fungovat. Jestli to nebude fungovat, tak jako fakt jako reálně nevím, co mám dělat, jako. Ne, reálně, jako, jestli ta mapa je rozbitá a prostě ty finální upgrady tam nejdou, tak jako reálně nevím, jako co tady celou dobu děláme. Tak schválně. Yes! Ještě tam je další upgrade, oh, paráda, tak to je hodně dobré. Tím pádem, teďko se to teda upgradelo, potřebujeme teda fakt asi mít na to jako víc prostě těch diamantů. No a teďko teda jakoby tady ještě máme teda z těch 800, které bychom teda taky mohli teda zkusit, když jak tak koukám, tak mi to teda stále nejde. No a jo, ukažte teda, jakou tu má barvu, má to zelenou barvu, což je husté, ale co mě třeba štve u tohoto tycoonu, že není až tak zas propracovaný, jako kdyby tady byly prostě nějaký třeba věci, že já nevím, ten vrták bude vypadat úplně totálně jinak, nebo něco takového, bylo by to super. Ale bohužel teda, jako teda, nic takového tady není, jako krom toho, že to teda mění barvu jenom, tak se s tím vrtákem teda jako vůbec nic neděje. Nevím, jestli jako barva měnící se na tom jako je tak jako důležitá. Nepřijde mi to tak, lidi, nepřijde mi to tak. No ale tak nevadí, hele, se sbíráme teda nějaký diamanty, zase, půjdeme tentokrát tady tudy. Teď vezmu tohoto, děkuji. A potom teda zajdeme zase někam teda zpátky a třeba to tam teda jako prostě koupíme nějaký ty upgradičky, jo, chápeme se, jo, a bude to snad v pohodě, já v to doufám, že to teda zase půjde, jo, jestli to nepůjde, tak už teda jako fakt taky zase nevím, co mám dělat. Tady máme diamanty, děkuji. Tady taky velký, tak pojď, máme 1280 diamantů, já si myslím, že by to mohlo stačit. Prosím, ať to stačí a budu spokojený, bude to parádička, vy budete taky spokojený, já tomu věřím a budeme všichni happy, chápeme se. Takže hele, bum, yes, je to tam, teďko máme teda už další upgrade teda za 100, no za 100, za 1600 diamantů. Což ne, že ne, je to celkem hodně a nepřijde mi, že by mi teďko tady jako ty diamanty se natolik dávaly, že by to bylo za chvilku. Nevím, jako ty diamanty mi přijde, že se skoro nedávají. Jako vidíte to sami, jo, že ty diamanty, ne že skoro se nedávají, jako mám tak, tak já nevím, tak furt mezi 4 a 5 diamantama za sekundu. Což jako je fajn, neříkám, jsem za to rád, že to je tolik, ale na to, abych teda jako, aby se teď furt neustále zvyšovala cena, je to fakt jako málo. Takže musíme asi chviličku počkat, než teda jako vyděláme nějaký prachy, chápeme se. A pak teda jako to zkusíme teda koupit. Tak schválně, už máme 18 diamantů, jestli to nebude fungovat, tak jako reálně nevím. Zkusíme schválně ten mining drill, jo? Tak reálně teda nevím, co s tím teda teďko momentálně máme. Zkusíme vzít ještě nějaký teda diamanty a jestli to teda nebude fungovat, tak reálně nevím, co máme dělat. Protože když si to tak vezmeme, my máme momentálně teda limit 2000 diamantů. Víc diamantů my nedostaneme, jo, takže v tom bude trošičku problém. Když budeme mít limit prostě 2000 diamantů, tak prostě jak máme jako prostě dál pokračovat, i když když já tady mám limit 2000 diamantů, ono to jde stejně dál? To je divný. To trošku jako nechápu, schválně. Dobrý, máme další upgrade, level 6. Je to teda na level 6, dobře, teď máme... No, zvláštní, má to modrou barvu, dobře. A jo, třeba bych finální upgrade třeba očekával, že to bude daleko, daleko větší, nějaký honosnější, ale ne, ono to je furt stejný, jo, chápeme si, jenom jiná barva. Je škoda, že to prostě ten tycoon nějak prostě takhle neupravili. No ale bohužel zase musíme teď momentálně čekat na to, až momentálně teda my zase dostaneme prachy, než se nám teda vydělají peníze, protože ne, že ne. Ono to není dostatečně rychlý, takže jo, já jdu prostě asi sbírat diamanty tady tyhle ty,
klasika, tyhle ty velký staky prostě, protože aspoň z toho něco dostávám jako rychlejc. Ale jinak jako prostě ty diamanty jako nějak neseženem. Nebo ne, že neseženem, ale chápeme se, prostě bude to strašně pomalý a na to se mi tady prostě nechce čekat. To radši prostě tady budu pobíhat jak dement a budu ty diamanty si sbírat radši sám, protože je to prostě daleko rychlejší cesta, jak ty diamanty prostě dostat. Ale tam je nějaká ovečka dokonce, nechápu, co mám tady jako dělá sama, čau, měj se. Nevím, co tam jako dělá, ale jo, dobře no. Dobrý, lidi, já se vrátím zpátky, vyděláme peníze, vyděláme teda ty diamanty, tak na těch 2000 to zase vidím. A jo, dáme ten poslední upgrade. Tak jestli tolikhle diamantů nebude už teďko stačit, tak fakt reálně nevím. Pojď. Jako vážně? Yes! Ježišmarja, už to se lek lidi, yes, je to tam, máme teda poslední upgrade koupený, je to celý krásně modrý, jako by to tý diamantový modrý právě, aby to ladilo i s tímhletím. A vlastně to je všechno z tohle tycoonu, takže vlastně my máme úplně totálně všechno hotový. Je to teda velká škoda, že nemůžeme toho daleko víc upgradeovat, prostě chápeme se, bylo by to daleko větší sranda. Ale hod, co se dá prostě dělat. Lidi, já myslím, že to můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám ten tycoon líbil. Sice byl hodně krátký, ale nevadí. A my se uvidíme někdy příště, když jak u něčeho dalšího zase z Minecraftu. Tak zatím.